Pevnost a neucelenost našeho charakteru netkví pouze v nedostatku pevné vůle a nestálosti citů, ale i ve zvláštní nepevnosti a nedůslednosti názorů. Jež naše husičtí otcové se prohřešili proti duchu svatému. Zastavili se na půl cestě a ty své bratry, kteří usilovali o důsledné provedení reformy, potlačovali. Za to v trest sami byli potlačeni a potlačen celý národ. Hus a jeho předchůdcové počínali kázat opravu mravní a náboženskou. Učení se ve větší míře nedotýkali. O obnovu mravů a svobodu svědomí mravního a náboženského stál celý národ český. Z tohoto mravního a náboženského požadavku hus a národ celý dostali se do sporu s Římem, s nejvyšší autoritou ve věcech životní zprávy. Jakkoliv bylo správné klást důraz na život, přece husitismus pochybil nepochopiv, že nový život vyžaduje i nového učení. Budiš učení to podřízeno životu, ale musí být tak, jak ten život, určité důsledné. V tom však byla slabá stránka již Husova a jeho následníků. Nedůsledný a neurčitý byl Rokycana, takový byl celý utrakvismus. Kde není důslednosti a určitosti, tam se mysl stává těkavou, společnost se rozpadá na strany a frakce a konečně nastává úpadek mravní, neboť není mravnost bezpevného přesvědčení tak i husitismus, započavší mravní reformou, končil mravním chaosem. Novověký francouzský historik Ernest Denis pěkně jej charakterizuje slovy. Zmatek programů a nejasnost ideí měly za následek zlehčení povah, výlučnou péči o prospěchy hmotné, zápasy prudké i malicherné, oslabení citu národního. Dený jinak dobře vycítil z naší minulosti tuto slabou stránku našeho charakteru. Jedna je o Janu Rokicanovi. Dení totiž řekl, že je z těch, kteří mají více smělosti v srdci nežli v duchu, dovedou umříti za své zásady, ale nikoli přijmouti nutné důsledky jejich. Podobně o Husovi samém a prvém hnutí husickém Denny napsal psychologicky právě tak správně. Čechové od první chvíle pozbyvše svého vůdce, který spíše skvěl se mučedníka, nežli duchem zakladatele náboženství, nepoznali ani nepřijali nikdy logických důsledků své smělosti. Ano, Denny tu správně uhodil na náš zvláštní kult, a přímo náklonost k mučednictví. V tom se jeví zvláštní pasivita našeho charakteru. Je přece významné, že se nejskvělejší historie naše počíná a končí mučednictvím. Svatý Václav a Hus. Taky naše národní církev, jednota, jak praví týž historik, měla prý přímo poslání mučednické, ačkoliv splodila i některé hrdiny. Opravdu je záhadou, proč musil Hus podstoupit smrt, kdežto Vyklev nikoli. Vždyť učením svým Hus daleko nebyl tam, kde Vyklev, jeho duchovní rádce. Byla smrt ta skutečně nutná a neodvratná. Proč Luther dovedl žít? Vím ovšem, jaký jsou tu rozdílové v době a v poměrech místních. Ale tu nevysvětluje všecko jen ty poměry a okolí tu přece také rozhodovali i duše a rozum. A tak silná je ta sklonost k pasivitě, že věříme a světíme i mučednictví falešné. Zavedení a znárodnění kultu Jana Nepomuckého právě v době našeho úpadku je výstražným symbolem historickým. A nepřestali jsme mít zálibu ve falešném mučednictví, kde kdo ukazuje své malé rány a žádá obdiv. Naši lže radikálové političtí chtějí dokonce i cizině a svému politickému odpůrci imponovat svými obnaženými boulemi a jízvičkami jako žebráci o poutích. Jen pomyšlení na to, že by se Čech musel svého dožebrávat, je mně hrozné. Kdo se dívá pozorněji na náš život veřejný, neuvidí pouze to slabožské žebráctví, ale potká se se zvláštním typem intrikánů. Intrikánství toto otravuje však všetce k náš pospolitý život. Protože nedovedou být lvové, stávají se liškami. Protože nedovedou být hrdinové, stávají se lokaji a pomáhají si lokajským chytráctvím. Politika v uvozovkách je ideál těchto četných a četných lidí. Slýchat i důvody této bezcharakternosti. Malý, slabý národ si prý jinak nemůže pomoci, buď žebrat, anebo intrikovat. Je to pravda? Je to skutečně nutné, aby malý národ, aby člověk v poměrech malého národa pomáhal si intrikou? Má lež v různých svých podobách stát se přímo národní zbraní? Může člověk jen ve velikém národu být pravdivým, naprosto pravdivým? Nerodí se mužové bezbázně také v národech malých? Je machiavelismus a lokajství nezbytná zbraň potlačených malých a slabých? Není. I slabý a malý může dosít si svého cíle bez intriky. Ba jen tak ho vůbec dosáhne, jak skutečnost poučuje. Kdo chce a umí pracovat nepotřebuje intriky. Život je boj a ten boj je právě malým a slabším těžký. Vždyť právě v tom je všecek smysl toho boje. O spravedlnost vždycky jen slabší stály a jí se domáhali. Je však možné obstát v boji tom čestně, ačkoliv nesnadno. Ježíš dal pravidlo, aj já posílám vás jako ovce mezi vlky. Protože buďte opatrní jako hadové a sprostní jako holubice. My slované od přírody jsme prý národem holubičím. Pozor, aby had v nás nezadávil holubici. Bude snad jasno, co rozumím účinnou humanitou. Bude snad jasno, proč a jak jsme našli v kolárovi neucelenost, vidouce jak kolísá mezi násilím a humanitou. Bude jasno, co znamená palackého program a jaký má a musí mít smysl jeho ideál bratrský. A konečně snad bude také postižen pravý charakter Havlíčkovy národní taktiky. Havlíček docela jasně postihl slabé stránky českého člověka. Havlíček poznal to naše kolísání mezi hrdinstvím, vedoucím až k slepé násilnosti, a mezi ústupností až slabožskou. Havlíček postřehl nepoctivost toho žebrátského machiaverismu. Odsud jeho boj proti sentimentálnímu vlastenčení a radikalismu. A jak už je řečeno, právě v tom veliký byl Havlíček, že jí sad tak jasný, určitý a netoliko srdcem, ale i hlavou poctivý, zůstal si důsledný v dobách všech. Byl týž před revolucí, byl týž v revoluci, byl týž po revoluci. Psychologickou podstatu této poctivosti Havlíček velmi případně vyložil v článku, v němž jedná o stálosti, vytrvalosti a neohroženosti politické, klada si otázku, proč se i poctiví lidé stávají nestálými a konec konců slabými. Příčina toho je neurčitost a nejasnost jejich politického smýšlení. Půzení jsou se jenom okamžitým citem a neurčitým nadšením, nedovedli si ještě utvořiti v hlavě pevný systém politických zásad. A proto, kolikrát jim v nadšení přeskočí několik koleček a hodiny jejich politického smýšlení hrozně hřmotí, najednou ale zase bezpohnutí státi zůstanou. Právě proto, že se jejich smýšlení politické nezakládá na dobře promyšlených a ustálených zásadách, lehce se zaleknou a netroufají si to, co skutečně smýšlejí, vždycky také činem vyznati. Mužové ale, kteří dle pevných zásad smýšlejí, kteří si utvořili pevná, nezrušitelná pravidla v politice, přes která nikdy ani nepřeskočí, ani nepodlezou, Takový dovedou v čas přílišné politické bujnosti odporovati přemrštěncům a nedbají se toho, jestliže přitom často utrží nezasloužené nadávky, umějí ochladit jejich přílišnou zapálenost a uchrání tím kolikráte vlast od velikého neštěstí. Kromě toho se také nebojí v zarmoucených dobách politické sklíčenosti povznésti neohroženě hlasu svého proti škůdcům a nepřátelům svobody. Jsme pořád ještě ve stádiu husictví. Bez pevnosti rozumu nedovedeme zabránit zmatkům a konec konců mravnímu poklesnutí.